Vítá vás u nového videa. Je to tady, vyšel nový trailer z páté série, epizody 16, ochrana. Ei, Jean, eu sou seu pai. E é por isso que eu o proíbo de ter qualquer relacionamento com Marinette do Paycheck. Parece que você finalmente se decidiu. Feitos um para o outro, como planejamos? A perfeição requer perfeição. Eu vou desmascarar Marinette do Paycheck. Próxima segunda, 19h30. Assista a esse episódio duas vezes seguidas. Epizoda vyjde 28. listopadu v pondělí o 23.30 a v českých titulkách o 20.00 v brazilském portugalském dabingu. Toto je vše, budu moc rád za každé sdílení a uvidíme se u dalšího videa. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.